Ok, taky čus, já vás vítám dalšího videa. Dneska tady máme další díl, jak vidíte, ze série Konmoto. Dneska se chci podívat na ještět, byl jsem tam vlastně všema svýma motorkama, krom Fichtla tuším. Takže se tam jedu podívat, jedu si dát takový jarní trip. No ale proč to dneska natáčím, normálně bych vám tohle nenatáčel, je přesně tenhle ten důvod. Teď vás některý asi zklamu, nebo vám to může být vlastně de facto úplně jedno. Ale prodal se varan, no a tady místo něj stojí náhrada. Transalp 650, rok 2001. Byl jsem pro ně až v Opavě. No, tady to je vidět. Mána je to, teď koukejte. 87 tisíc, co už si teďka řeknete, že je dost. Ale já jsem si zařekl, že už nechci kupovat motorku podle nájezdu, ale chci kupovat motorku podle stavu. Jediné, co je tady stavově totálně v háji, je kosmetika. Jednak, co mě teda trošku jako jsem nečekal, když jsem tam přijel, je tadyhle jiný odstín, tadyhle jiný odstín. Tato ta kapota byla měněna. Ale že by to bylo bouraný, úplně nevypadá, jo. Takže jsme to teda nakonec vzali za trošku nižší částku, než byla inzerovaná. A ještě jsem k tomu dostal spoustu věcí. Ale proč jsem tohleto primárně bral, řekněte si teďka, když vám řeknu částku 66 tisíc, jsem se úplně zbláznil. Ale já už tom vidím to, co jsem neviděl u varana, to znamená, že ten čusplek stojí, já nevím, asi 6-7 tisíc. Tamhle máte za 3,5 progresivní pružiny, jo, ty padáky počítám tak dvojku, trojku, že budou stát, možná víc tyhle na toho Transalpa, kort s tím předkem. Ty brašničky to samý, dalších 1500. Že ono se to pak všechno nasčítá, najednou si jako uvědomíte, že jste na částce, kterou byste za to vůbec dávat nechtěli za takhle starou motorku. Plus jsem k tomu dostal novou baterku s fakturou, dostal jsem k tomu 4 litry voleje a hranec dílů, jo. Byl tam na tu dělaný vršek, hlava, byly měděný gufera na ventilech, srovnaná hlava, že byl dělaný generálka vršku jakoby hlav, ne pístů, ale hlav, že to už je bogeo. Tadyhle vlastně je nějaký okroužek, ten taky tak, ta spojka, takže to je taky přetěsněný, to neteče už teďka. To teda dělal předchozí majitel, no, jenom jsme si to ujasnili. Jsou tam nový membrány v karpcích, srýzený karburátory v ultrazvuku, svíčky tam jsou víceméně teďka nový, ono to je na nich i vidět, jak se ještě lesknou. Jo, ale je to víceméně všechno udělaný ten vršek. Tak já teďka doufám jenom, že ten sporek a všechno ostatní bude dobrý a je spolu bude vezit spoustu kilometrů. Řetězovka tam bylo 16 kolečko, já jsem ho dal, protože jsem tam 15, možná tam vrátím tu 16. Jo, a nevím, jak se to mohlo stát, ale každopádně se mi povol napíná. A teď to začalo dělat strašný zvuky, takže mi to teď začalo mlátit o rozetu, což je dobrý, aspoň jsem ho nestratil tenhle. Ale dělalo to zvuky, já už jsem myslel, že jsou rozvody v hajzlu, jako jak to tak jako cinkalo, to je hrozný. No a tady pro změnu mi celý ten napínák upad. Tak teďka tady momentálně napínák z DTčka, který nahrazuje klasický transalpácký. Je to pořádně na krev utažený prostě a k tomu jsem tam ještě takhle overpásku. Aby to prostě nemělo kam jít, jakoby de facto, jo. Je snad žádnej nestratím, včera to najelo 150 km, nebo včera, dřív možná předčírem, to najelo 150 km. V pondělí dneska je středa a zatím to neupadlo tak dobrý. Ještě jsem zvědavý, kolik to bude papat voleje, já doufám, že nic, ale tak trošku si myslím, že při těch 90 tisících si něco pápne. Každopádně já už to nebudu okecávat, nasazuju GoPro na helmu, powerbanku mám, protože tady ještě není nabíječka, to budu dodělat, to mám už objednaný. A vyrážíme na ještět. Jenom ještě poslední věc. Ten kokpit se taky bude předělávat. Tohle stá bych v životě nevymyslel, jinak ty gripy jako takový. Tenhle se protáčí ten plynový, bohužel taky. Páčky vůbec nevychází. To se všechno předělá. Mám spoustu věcí už objednaných a bude se to předělávat. Gave you all that I could give, but it wasn't enough. Oh, oh. Try to show me how to live when I was not. Oh,
tried to give the best of it, but it was coming undone. Oh, every choice filled with regret, till the night we were done. It's the second time of trying to listen, but feeling so misunderstood. Na ještě jdu, cíl pokořen. Přemýšlel jsem chvilku, že bych jel ještě Harachov, ale když se rozhlídnete, není to ještě úplně na projíždění. Dole to je teda lepší, ale i tam do těch hor se mi úplně nechce. Chvilku jsem si hrál s myšlenkou, že bych tam někde přespal, ale
Budu radši šetřit na nějaký pořádný letní trip, jinak Transalp zatím teda jede krásně. Uvidíme, co se motorově vyrobí a kolik tam bude doma volé. Jo, už mám na něm najeto teďka 600 km, od té doby, co jsem ho koupil. Musel se nechat stáhnout na 35 kW, když se koupil, což bylo v Výčíně vesi někde tam. A stálo to 9000 těch 35 kW. Koho by zajímalo, Transalp vyšel na 66. A jak jsem říkal, už je takhle nějakým způsobem udělaný. No a zatím práská krásně, už to musí udělat, ta kosmetika je fakt strašná. Třeba, jak jsem říkal, ty hefty tadyhle je krásně, teďka si ukážem. Jo, jedu a protáčíme se. Já můžu přidál prndo, aleluja. Jo, nebo ten lak kolem těch budíků. Všechno si to dodělám jak varana, ale já bych řekl, že kup to nebyl nakonec špatný, pokud bude všechno fungovat. Jediné, co jsem teda kupoval, bylo velký plexi, to tam nebylo. Byl tam originál s tím deflektorem, s tím nástavcem. Tak jo, já se pobalím a jedu dom. Hodil jsem se tam navigaci, tenhle ten telefon aspoň konečně vydrží bez nabíječky. Hodil jsem se tam navigaci jakoby vrškem, teďka jsem jel tuto cestu přes mimo ani dolů. Teďka pojedu tadyhle vrchem, takový přes Dílové a zpátky dom. Mám to 130 kiláků, nevím kolik mám najet, pokud se pak doma na hodinky. Teoreticky bych vlastně mohl udělat i takovou tu rychlost, jestli to umí Mac teďka, no já jsem to ještě nedělal, ale dál mám sem tu rychlost, jak jsem jel, když tady mám ty hodinky. To schválně zkusím, to jsem dlouho nedělal. To. Zajímalo, kolik je tady stupňů, ty vole. Jdu do prděle. Co skválně podívám. Kurva. To je velmi mocno. Jo, tak jsem zase zabloudil. Jo, to asi je. Ale to úplně není obrovské. We were playing with fire. Everything turned to dust. When we aimed to fly higher, we got lost and dragged each other down. Cause we were never.
No a já už jsem doma, koukal jsem na volej, neubyl ani kousíček, takže paráda. Olej to nežere, doufám teda. Zatím mám na to 700 km a nic nevzal, tak dobrý. Řek je zatím v topu, chová se zatím moc hezky, tak snad jsem nenaletěl a vybral jsem dobře. Myslím si, že za ty prachy to není špatný vůbec, vypadá to moc hezky. Tak uvidíme, kam mě to letos ještě dostane. Vy už se ale mějte hezky, já pro dnešek končím tohleto video, bohužel jsem měl ještě asi 50 km obkličkou při západu slunka, ale tradičně mě vypeklo GoPro, už by to chtělo obměnu. Jediný záběr, který tady z domova mám je, kdy říkám, že už chci DJI si koupit konečně. Tohle, já si koupím DJI, ty vole. Akorát na to pořád nejsou prachy, je to docela drahá sranda, ten Action 4. Ale GoPro už mě pěkně štve, už je taky pěkně starý, otočilo nespočet hodin na motorce, na všem možným prostě, tak už by to chtělo nějakou obměnu. Časem se k tomu dostanu, ale letošek asi ještě budu muset zvládnout moje starý GoPro. Nicméně pro dnešek je to všechno, vy se mějte hezky zatím. Čus.